Opakování, násobení a dělení čísly 4, 5, strana 17, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. No, to bych chtěl doplňovat chybějící údaje, ale jaké? Nejdřív je musím podle tohoto zadání dopočítat. Takže čtyřikrát více. Čtyřikrát větší číslo než 8 doplním sem. Krát více znamená, že musím. Násobit čtyřikrát více násobit čtyřmi, čili zvětšíme tu osmičku čtyřikrát. Osm krát čtyři rovná se třicet dva. Další řádek. O čtyři více, o čtyři větší číslo než osm. O více znamená přičítat o čtyři více. Přičítat čtyři zvětšíme o 4 víc, osmičku 8 Osm plus 4 rovná se 12. Tak to je ukázka z první tabulky, druhá tabulka. No, pětkrát méně, pětkrát menší číslo než 50, krát méně musím dělit, pětkrát méně musím dělit 5, takže pětkrát menší číslo než 50, 50 děleno 5 rovná se 10. Opět méně, opět menší číslo než 50. O méně znamená odčítat, opět méně znamená odčítat 5. 50 minus 5 rovná se 45. Tak to by byla ukázka z každého řádku. Po jednom příkladu, pro jistotu rychle řešení, ano, máme to tak, takže vy to dokážete určitě sami a. V pořádku a dobře vypočítat, jenom dávejte pozor, co je tady vždycky napsáno.